Pozemek za účelem užívání zahrady k novostavbě RD na pozemkové parcele 214, která je v jejím vlastnictví. Hrada města rozhodla nezveřejnit záměr prodat tento pozemek z důvodu možnosti výstavby nového RD na tomto pozemku, případně společně s pozemkovou parcelou číslo 211, která těsně navazuje na tento pozemek. Takže zase usnesení ve dvou úrovních, kde prvním usnesení je návrh na nepřevést tento pozemek, neprodat, a druhý můžete změnit usnesení rady města a zveřejnit záměr prodat. Děkuji a otevírám k tomuto bodu diskuzi občanů. Nikdo? Takže ještě diskuze zastupitelů. Také nikdo, takže bych požádal návrhovou komisi o přečtení usnesení. Zastupitelstvo města rozhodlo neprodat pozemek parcelní číslo 220/2 v katastrálním území Studánka u Lumburku. Děkuji, takže nyní můžeme prosím hlasovat o tomto bodu. Takže pro bylo 19 přítomných zastupitelů, jeden se zdržel, usnesení bylo schváleno. Děkuji. Tak a jak jsem avizoval na začátku, 16. hodina se přiblížila a nyní přeskočíme několik bodů, pak se k ním samozřejmě vrátíme a je před námi bod 306 a já bych chtěl přivítat zde delegaci z Ústeckého kraje, z vedení zdravotnictví a zároveň bych předal slovo kolegovi Jiřímu Suchardovi, který by tento bod zahájil. Takže ještě dobré odpoledne, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, vážení hosté. Jak jsme vás informovali, 31. 1. v úterý se delegace města ve složení starosta města, oba místostarostové a ředitel nemocnice zúčastnili schůzky v pracovně hejtmana, kde za účasti pana hejtmana, předsedy představenstva krajské zdravotní, ředitele nemocnice v Lumburku, radního pro oblast zdravotnictví a vedoucího odboru zdravotnictví jsme projednávali otázku naší nemocnice a spolupráce naší nemocnice s lumburskou nemocnicí a vůbec s krajskou zdravotní a následně potom od 11 hodin bylo jednání o záchrance, kde jsme s vedoucím odboru zdravotnictví, předsedou výboru pro zdravotnictví, radním pro zdravotnictví a ředitelem záchranky projednávali oblast záchranné služby. Na této schůzce jsme se dohodli na tomto jednání, to znamená, že jsme pozvali zde přítomné hosty a domluvili jsme se, že budou mít možnost vám prezentovat svůj pohled a samozřejmě vy budete mít možnost se jich ptát na různé otázky, které vás asi teda trápí. Rád bych tedy přivítal pana inženýra Radima Leibla, radního pro zdravotnictví, dále zároveň starostu Žadce, pana předsedu výboru pro zdravotnictví, magistra bakaláře Milana Richtaříka, starostu Loun, pana inženýra Petra Severu, vedoucího odboru zdravotnictví Ústeckého kraje a pana magistra bakaláře Petra Bureše, ředitele zdravotní záchranné služby a plus poměry ještě široký tým zdravotnické záchranné služby, který tam sedí za ním. Takže tím teda otevírám tu diskuzi. Vím, že pan inženýr pan magister Bureš má připravenou nějakou prezentaci, takže můžete pro. No. Dobrý den, dámy a pánové, děkuji za pozvání. Rádi jsme vás s naším týmem navštívili, abychom předložili naši analýzu nebo představu o tom, jak je zajištěná přednemocniční neodkladná péče zde u vás na Banzdorfsku. Já se omlouvám, asi takhle neslušně sednu, tak abyste možná i viděli dobře za mě a já měl možnost mluvit na mikrofon.
Já bych pak poprosil o tu prezentaci, kterou jsem si, nebo kterou jsme si my jako tým připravili. Já začnu tím, já jsem včera dostal dotaz, co si myslím o vhodnosti, nebo zdali je vhodné mít výjezdovou skupinu, ne-li výjezdovou základnu ve Varnsdorfu. Tato otázka vypadá celkem jednoduše a jednoduchá svým způsobem je, nicméně si myslím, že na ní neexistuje jednoznačná odpověď. Z našeho pohledu je totiž potřeba říci, v jakém vztahu ta otázka je a k čemu směřuje nebo k čemu se vztahuje. Když řeknu, že ten vztah má být k dodržování zákona o zdravotnické záchranné službě, což je zákon 374/2011, kde v oddílu plošné pokrytí výjezdovými skupinami a výjezdovými základnami, já si dovolím teda mluvit trošku víc jako polopaticky nebo laicky, takže vynechám takové ty odborné termíny, tak plán plošného pokrytí, tak plán plošného pokrytí naplňujeme, tím naplňujeme zákon této země. Jestliže se zákonodárci rozhodli, že této podobě ten zákon bude, tak my jako záchranná služba ten zákon dodržujeme. My jsme zdravotnická záchranná služba celého Ústeckého kraje a jsme zřizováni Ústeckým krajem. Plníme si své povinnosti. Z tohoto pohledu si myslím, že není potřeba a i z pohledu řádného hospodáře není potřeba mít výjezdovou základnu ve Varnsdorfu. Ale řeknu i tu druhou stránku, zda je to vhodné třeba porovnání dojezdovým časům. Jak jsem zde zmínil, mluvil jsem o 20 minutách, který v tom zákoně je uveden. Nechci se zde pouštět do široké diskuze, co vlastně těch 20 minut znamená, protože v tom zákoně není napsáno, že my musíme být u pacienta za 20 minut, ale že musí mít výjezdové základny rozmístěné po Ústeckém kraji. A když bych mluvil i za kolegy z celé České republiky, všichni musíme mít rozmístěné výjezdové základny tak, aby podle potom izochronních map byl dojezd těch 20 minut. Ano, zde celou přímě říkám, jestliže je průměrný dojezdový čas v Ústeckém kraji 9 minut a 38 vteřin, tak u vás na Varnsdorfsku tomu tak není. To je pravda. Takže z tohoto pohledu vhodnosti řeknu, chceme-li zkrátit dojezdové časy do Varnsdorfu a jeho nejbližšího okolí, pak ano. Zároveň ale k tomu dodávám ještě něco dalšího, a to je, pokud bychom se k tomu rozhodli, nebo respektive náš zřizovatel by nám to zadal jako úkol, je potřeba říct, že by to stálo nemalé finanční prostředky, to za prvé, a mluvíme v řádech o milionech, ale co pro nás je tím největším oříškem, a to je personální obsazení této výjezdové skupiny. Ta výjezdová skupina, a mluvím-li o té výjezdové skupině, která má nejčastější výjezdy, to znamená, zabezpečujeme 80 až 85% výjezdů, to je ta výjezdová skupina řidič vozidla zdravotnické záchranné služby a zdravotnický záchranář, tak na tu jednu posádku při naplnění 1956 hodin ročně ve směrném provozu 24 hodin denně je potřeba 5 řidičů a 5 záchranářů. Je poctivé ale zároveň říct, že Varnsdorf není jediné město v Ústeckém kraji, které by si přálo tu záchranku mít v tom svém městě. Hůř než Varnsdorf je na tom Štětí, kde ty dojezdové časy jsou ještě delší, kde jsou Libochovice, kde je Klášterec nad Ohří a mohu takhle pokračovat dál. To znamená, já vám potom na té prezentaci jsem si tam dal izochronní mapu celého kraje a tam uvidíte, jak my jsme ten plán plošného pokrytí vlastně navrhli, protože plán plošného pokrytí je daný zákonem, jak zde říkám, a plán plošného pokrytí se musí minimálně jednou za 2 roky aktualizovat. Plán plošného pokrytí předkládá kraj, nebo zpracovává kraj, kdy podklady dáváme my jako zdravotnická záchranná služba. Tento plán plošného pokrytí se předkládá Bezpečnostní radě Ústeckého kraje a v neposlední řadě nám ho schvaluje Ministerstvo zdravotnictví. V tom plánu se mohou dít různé aktuality, to je pravda, ale není důvodem zřídit Varnsdorf, nebo respektive výjezdovou základnu ve Varnsdorfu, jenom proto, že výjezdový čas je o něco delší, než je průměr. Můžeme tady polemizovat o každé minutě, ale ten zákon je jasně daný a my naštěstí žijeme v zemi, kde se zákony dodržují a to je naše priorita. Když dovolíte teda, abych té prezentaci se posunul, kde budeme mít, nebo budete mít k dispozici hlavně fakta, protože pokud máme dojít k nějakému výsledku,
tak si myslím, že bychom měli opustit emocionální nebo emoční oblast a měli se věnovat hlavně racionalizaci té diskuze. Já bych tady chtěl trošku netradičně, většinou se to dělá na konci, ale já to s dovolením udělám hned na začátku, poděkovat všem, kterým jde o dobrou věc a racionálně nad tím diskutujeme. Ať už je to pan inženýr Sucharda, který neúnavně, nebo není inženýr, dobře, pan Sucharda, který neúnavně bojuje za tu záchranku, ale přitom nám i naslouchá, hledáme společné cesty. Ať je to Ústecký kraj, pánové z Ústeckého kraje, jak se tomu věnují. Ať je to nakonec i pomoc, kterou nám nabízí dneska tady cestou pana ředitele Járy. Teď nevím, abych dourazil nemocnice s následnou péčí, nebo nemocnice Varnsdorf přesně, kdy přece jenom nám občas pomůže s těmi našimi pacienty. Krajská zdravotní, nevím, jestli tady je ředitel Rumburka, pan doktor Tichý, který taky samozřejmě vnímá, že když nám nefunguje interna v nemocnici, že je potřeba s tím něco udělat, protože zcela přiznávám nebo uvádím i informaci, že tím, že se zavřela interna v Rumburku, tak se nám samozřejmě ty průměrné časy prodloužily. To prostě si tady nebudeme nic nalhávat. Tady, co vidíte, prosím pěkně už za mnou, doufám, že ano. Ano. Tam je analýza současného stavu poskytování přednemocniční neodkladné péče, je tam správně uvedeno v Ústeckém kraji. To znamená, my se nezabýváme jenom problematikou zde na Varnsdorfsku, ale v celém Ústeckém kraji. Jak jsem už tady řekl, Varnsdorf je jedno z mnoha měst, kde by si přáli záchranku. Je to tak. To znamená, když já vám tady ukážu jenom tenhle ten materiál, tak to jsou analýzy, které se týkají jenom Varnsdorfu. My to řádně analyzujeme, diskutujeme nad tím, snažíme se hledat cesty a tím jenom chci demonstrovat, že není důvodem, proč jsme tady dneska, že se tady projevila jakási aktivita od pár lidí nebo od vícero lidí, to teď nechci hodnotit, ale že i přesto my ty analýzy děláme. Teď poprosím o další slide. Tady, jak jsem zmínil, plán plošného pokrytí, hovoří o tom tedy zákon 374 z roku 2011, konkrétně potom paragraf 5, kde je psáno, jak vidíte, doufám, že ano, o dojezdové době 20 minut. A tam to prosím vás neuvádíme jako alibi, ale jako skutečnost, že pokud nedojedeme někam do 20 minut, tak i na to ten zákon pamatuje a jsou to mimo jiné ty okolnosti hodné zvláštního zřetele. Nechci vás tím zákonem unavovat, samozřejmě kdykoliv veřejně k distribuci, kdekoliv, kdykoliv. Prosím o další obrázek. Tady jenom pro vaši představu, jak vypadá mapa Ústeckého kraje, obsazení jednotlivými výjezdovými základnami, neli skupinami. A pokud někdo budete chtít, dáme k dispozici to nakonec, tu nabídku vám na konci mojí prezentace dám, jak, kde zajišťujeme dojezdové časy a podobně. Prosím další obrázek, abych neunavoval. Tady jsem pár čísel, doufám, že vás s nimi nebudu nějak unavovat, ale pro demonstraci, jak to vůbec vypadá, nebo konkrétní čísla, které vám tady udávám, můžou být pro někoho velice zajímavá. Pro někoho, takže si to vyhodnotí po svém, to teď nechci komentovat dál. Tady vidíte, že my za rok 2022, nebo v roce 2022, jsme zajišťovali jako zdravotnická záchranná služba 92 597 událostí. Ve Šluknovském výběžku z tohoto procentu je 15 556 událostí a pokud uvádím počet událostí ve Varnsdorfu a v blízkém okolí, tak je to 1489 událostí za 24 hodin. Tam potom ještě pro upřesnění dole napsáno, jak která výjezdová základna zabezpečovala právě ten výjezd do Varnsdorfu. Nemám problém tu prezentaci padat k dispozici. Poprosím dál, děkuji. Tady je potřeba, nebo aspoň z mého pohledu, potřeba zmínit se o stupních naléhavosti tísňového volání. Stupně naléhavosti uvádí vyhláška 240 z roku 2012, kterou naplňujeme zákon o zdravotnické záchranné službě. A v této vyhlášce je psáno, že vyhodnocujeme 4 stupně naléhavosti, kdy pro nás, jako pro zdravotnickou záchrannou službu, je vždy prioritou naléhavost číslo 1. Já potom v dalším obrázku vám tam to budu demonstrovat na čísle. Nicméně nejvíc událostí, které my máme, které zajišťujeme pro obyvatele Ústeckého kraje, je ta indikace 3. Jenom tady řeknu, abyste měli představu, co je to indikace 3, tak je to stav pacienta, kde nehrozí selhání základních životních funkcí nebo bezprostřední ohrožení života, ale přesto
je potřeba zásahu zdravotnické záchranné služby. Já tady nechci polemizovat nad tím, že se takzvané indikace změkčují, protože z mého pohledu, teď já tam tu suvku dám, 35 let dělám zdravotníka, vím, že někdy jsou lidé nešťastní a už neví, na koho se obrátit, tak nám prostě na tu záchranku zavolají. Indikace 4, to je úplně bezprahová. Takže jenom, abyste viděli takový základní přehled, že jsou 4 indikace, poprosím další obrázek. A zde bych se rád zmínil o naléhavosti číslo 1, to je to bezprostřední ohrožení života a selhávání nebo přímo selhání základních životních funkcí. A zde ve Varnsdorfu a okolí jsme v roce 2022 zasahovali v 29 případech. V 29 případech a z toho, a jak bych tak řekl, budu opravdu upřímný, z toho 2 případy jsme měli na 20 minut, kdy jeden byl do 23 minut a druhý byl do 27 minut. Pokud dojde k těmto případům, my děláme maximum pro to, abychom využili všechny možné síly a prostředky. Samozřejmě se snažíme i využít leteckou záchrannou službu v sousedním kraji v Liberci, kde máme nastavenou spolupráci s libereckými kolegy. Posíláme to nejrychlejší, co máme. I ten operátor na tom dispečinku, který kolikrát tu práci má opravdu těžkou, tak třeba dělá to, že přesměruje ty posádky. Takže hold někdo, kdo už má tu sanitku skoro za rohem, tak si počká další minuty, protože ta posádka se prostě otočí a jede k naléhavějšímu případu. Tak jenom, abyste měli představu, kolik těch nejvážnějších, a to prosím vás, neberte, to je v úvozovkách, kolik těch nejvážnějších případů tady ve Varnsdorfu a okolí bylo za rok 22. Prosím další obrázek. Tak. Tady je izochronní mapa z časy dojezdu zdravotnické záchranné služby po celém Ústeckém kraji, takhle na dálku. Asi hlavně vidíte ty červené místa, tak to jsou ty místa, kde ty dojezdy jsou samozřejmě nejkratší a to je z toho důvodu, že v těch místech my máme výjezdovou základnu s našimi výjezdovými skupinami. Těch výjezdových skupin máme dohromady 50 a základen máme 22, jen tak pro upřesnění. Když poprosím další obrázek, děkuju, tak tady je už výňatek z té mapy toho kraje na Šluknovský výběžek. Tak tohle to je současná situace a vidíte, dojezd do vaší oblasti, budu říkat, nebo přímo do města, se pohybuje okolo 12 až 16 minut. Tak poprosím další obrázek. Tady jsme si dovolili jenom ještě pro upřesnění ukázat, jaké jsou doletové časy vrtulníků, které používáme v případě nutnosti a naléhavosti. To znamená, máme tam dolet vrtulníků z Ústí nad Labem a pak tam máme dolet vrtulníků z Liberce. Jak jsem tady už řekl, je to na základě spolupráce s libereckou záchrankou. Tak poprosím další. Čas dojezdu ze ZSUK přímo v té vybrané lokalitě tady u vás, takže vidíte, že ano, je to tak, ty výjezdové časy by se u vás zkrátily, pokud řekněme čistě hypoteticky, zde bude vybudována další základna. O redislokaci možné jedné posádky, o které byla řeč na tom jednání, které tady avizoval pan Sucharda, k tomu buď to pan inženýr Severa, jsme se domluvili, nebo samozřejmě to můžu okomentovat. Úplně zjednodušeně, teď si dovolím říct světu, pokud my vám zkrátíme, a teď myslím vám tady varnsdorfským, o 4 až 8 minut výjezd, tak na jednu stranu se může jednat o, řekl bych, lichý pocit bezpečí, protože ta posádka tady sice může být, ale ta posádka, když dneska vyhodnocuje, kolik je výjezdů, tak ta posádka tady stejně nebude. Stejně nebude. Já jsem tady zaregistroval i kolegy ze záchranky, nevím, jestli pak v diskuzi budou mít možnost, nebo jestli budou chtít vystoupit, nic není pro Boha domluveno, ale já na těch našich lidech dneska vidím, že jsou trošku, jak bych tak řekl, lidsky unaveni z toho, co se tady kolem toho pořád děje, a ty lidi opravdu nesedějí u kafíčka, nečekají, až kafíčko dopijou a pak vyjedou. Opravdu ty lidi lítají sem a tam. A jestli něco unavuje, a já si dovolím říct nyní možná trošku v té emoci, co je uráží, a zrovna tak mě, když někdo zneužije náš symbol, to znamená modrou hvězdu života, tak to může někde škrtat na plakátech. To je náš symbol a my to bereme jako morální selhání toho, kdo to způsobil. To je všechno, co jsem k tomu chtěl říct. A tady dopovím, pokud teda my zkrátíme ten čas, tak pro majoritní část událostí my ten čas prodloužíme. Jenom je s tím potřeba teda v případě
té změny počítat, protože přes 69,8 až 70% těch výjezdů, těch událostí se děje mimo oblast Vansdorfska. Tak poprosím další obrázek, děkuju. A teď, co by stála teda nová výjezdová skupina ve Vansdorfu? Když si teda pomůžu různými čísly, ale jsou to čísla, která vycházejí z reality, tak jenom vybudování té základny, a můžeme teď polemizovat, jestli bychom tady byli v nějakém pronájmu, nebo bychom si vybudovali nějakou samostatnou malou krásnou budovu s garáží, ze vším všudy, která by splňovala samozřejmě podmínky, které jsou dány vyhláškou 92 o technickém vybavení, jak má vypadat ta záchranka, tak se pohybujeme od 15 milionů výše. Je to tak. Co se týká provozu té samotné posádky, tak se bavíme o 11 milionech. Pokud by někdo chtěl vědět, jak jsem k tomu číslu, nebo jak k tomu číslu docházíme, tady mám takovouto podrobnou analýzu, co dneska všechno stojí. Můžu začít kyslíkem, léky, naftou, blablabla, čímkoliv. Je to fakt, za který se podepisujeme. A co bych já tady hlavně v tomhletom slajdu zdůraznil, a to je to personální obsazení. Já už jsem o tom trošičku mluvil. Dneska sehnat záchranáře, protože záchranář to je obor, který se studuje na vysoké škole. V roce 2018 se tento obor zrušil na vyšších odborných školách, to znamená místo 300 absolventů ročně, najednou jsme byli na čísle 150 absolventů ročně. Pro nás jako pro záchranáře, my máme další handicap, já vás tím nechci unavovat, ale je to prostě fakt, který zde hraje svoji roli, je handicapem, že tento člověk, který vystuduje zdravotnického záchranáře, tak musí ještě na roční praxi na akutní lůžko nebo do nemocnice na akutní lůžko pracovat, tak aby u nás pak mohli dělat bez dohledu. Sehnat tyhle lidi je opravdu nadlidský. Tím si nechci stěžovat, je to naše práce, ale jsem realista. A potom řeknu, ano, tak nám se podaří sehnat 10 lidí do Vansdorfu. A co teda potom to Štětí, kde je to ještě horší? Co ten Klášterec? Co ty Libochovice? Co ten Duchcov? A je to jednoznačně daný. Plán plošního pokrytí splňuje zákon. A o čem se můžeme my bavit dál? My můžeme pouze tak nějak hodnotit, mít ty dojmy, domněnky, ale to je tak asi všechno. Tady poprosím ten poslední nebo předposlední. Fakta známe a co dál, aby jsme si tady neřekli nějaká fakta a teď tím si řekneme a tím je hotovo. Samozřejmě to je potom na další jednání, nicméně my jsme hlavně přijeli rozpílit obavy a nechceme vám dávat falešnou naději, že pokud se někomu podaří tady usilovnou prací, řekněme, dokázat, že tady je potřeba ta výjezdová skupina i nad rámec toho zákona, tak je to falešná naděje bezpečí. Nechceme strašit, nechceme zase slibovat hory doly, ale ta realita, co je dneska nastavená, si myslím, že je nastavená dostatečně. Dostal bych se na začátek ve vztahu k čemu? K zákonu nebo k těm předpokládaným dojezdovým časům. Co nevím, jestli pan inženýr Severa, kolega, bude mluvit o koncepci zdravotnictví. Já si myslím, že to je věc, která by se zde možná mohla malinko zmínit, protože já tam vnímám jak aktivitu Ústeckého kraje, tak krajského úřadu, že nám to není lhostejné, nebo že to těm lidem na těchto postech není lhostejné a probíhají pracovní skupiny a hledají se cesty. A jak řekl na jednom jednání pan inženýr Leibl, radní Ústeckého kraje, taky bychom nemuseli dělat nic, ale to nám není vlastní a chceme se aspoň pokusit. Takže vím, že probíhají tato jednání a já doufám, že z toho bude nějaký výsledek a my jako zdravotnická záchranná služba tam samozřejmě přispíváme svými názory, připomínkami a náměty. Takže to si myslím, že i toto může být součástí, myslím teď ta diskuze, která tady dneska je, nebo ta problematika, kterou řešíme, součástí té koncepce. Pracovní skupina, to jsme možná ještě předběhli dobu, my jsme se chtěli domluvit, že bychom třeba vytvořili tu pracovní skupinu s těmi racionálně smýšlejícími kolegy a hledali ty cesty. Nabízí se i otázka, jak dlouho tady bude trvat ten problém s těmi nestandardními, řekněme, ale ne, není Vansdorf na prvním místě v těch dojezdových časech, ale řekněme, patříme mezi ty nestandardní dojezdové časy. Protože když se podaří to, co všichni chceme, že se otevře interna v nemocnici v Rumburku,
tak se vrátíme do roku 2019 a tam si myslím, že v pomyslném žebříčku Varnsdorf byl asi až na 5. nebo 6. místě, takže možná ten čas nám pomůže a říkám, když budeme optimisti a ta interna se podaří. A škoda, že tady není pan ředitel Tichý, protože s tím jsem několikrát jednal s panem ředitelem rumburské nemocnice. A myslím si, že to je chlap, který mu jde taky o věc a taky se snaží s tím dělat maximum. Ale jsou určité limity, s kterými někdy hold v daném čase nic neuděláme. Plán plošného pokrytí, ten se, jak jsem tady avizoval, ten se dělá jednou za 2 roky. A ty 2 roky, to je letos. Letos v srpnu budeme aktualizovat plán plošného pokrytí, kdy budeme jako zdravotnická záchranná služba předkládat podklady našemu zřizovateli a potom po těch diskuzích nebo po nějakých těch námětech, jak jsem tady za smlouvu říkám, avizoval, po schválení Bezpečnostní radou kraje a schválení Ministerstva zdravotnictví bude od, řekněme, září platit nový plán plošného pokrytí. I zde můžeme při té tvorbě zmínit to současné trápení tady ve Varnsdorfu. Tak a myslím si, že už tam mám potom kontakt na posledním obrázku. My víme, že jsou určité diskuze na sociálních sítích, samozřejmě to sledujeme, kde se rozebírají jednotlivé případy. Já tady hned na začátku říkám, že my se nebudeme k těmto případům vyjadřovat, protože za prvé ctíme zákon, je to naše zákonná povinnost, a je tady ochrana osobních dat, mluvit o zdravotních problémech toho či onoho. Ale hlavně bych chtěl říct, že se jedná o naší morální povinnost neprobírat někoho zde, jestli měl to či ono postižení. Ano, máme tady toho spoustu těch informací. Vím, že byl diskutován jeden výjezd do 40 minut. Ano, byl to výjezd do 40 minut, ale byl to jediný výjezd v tom roce 2022. A tak dále, a tak dále. Takže pokud by tady s námi chtěl někdo diskutovat, měli jsme 1061 výjezdů v roce 2020 v té indikaci číslo 3 a do těch 40 minut jsme měli jeden. A jestli ten jeden výjezd se uvádí, jako, že to je to gro toho všeho, co se tady řečí, tak s tím jako zdravotnická záchranná služba absolutně nesouhlasíme. Já tady nabízím a dáme na ten slide kontakt na naše webové stránky, což je www.zzsuk.cz nebo e-mailová adresa info@zzsuk.cz. Kdokoliv budete mít jakýkoliv dotaz, ať už je týkající se obecného dotazu nebo nějakého konkrétního, napište, budeme reagovat. Samozřejmě tam můžete psát i stížnosti, to není žádný problém, my tam jsme na to připraveni ty stížnosti řešit. Samozřejmě si přejeme, aby těch stížností bylo co nejméně. Ale neodpustím si, pokud nám někdo pošle poděkování, tak rád ho především tady těm lidem v tom šluknovském výběžku, rád jim ho předám, protože těch poděkování chodí opravdu málo. A když jste se na začátku podívali na to číslo, kolik pacientů my, nebo kolika lidem jsme byli schopni pomoct, a myslím si, že to děláme s tím nejlepším svědomím a vědomím, a to mluvím tady za ty lidi na Rumbursku, tak si myslím, že někdy by je to i potěšilo, tak nějak lidsky. Nejenom, aby koukali na plakáty, kde škrtlej náš znak, náš symbol, modrá hvězda života. Děkuji vám za pozornost, jsme připraveni k případné diskuzi. Já než dám prostor k diskuzi, tak ještě bych požádal pana inženýra Petra Severu, který je vedoucí odboru zdravotnictví Ústeckého kraje, který se nám spíš vyjádří, asi spíš k té nemocnici Rumburk a vůbec k té situaci takové. Dobrý den, dámy a pánové, pane starosto, paní zastupitelé, především tenhle bod je zejména o přednemocniční odkladné péči o zdravotnické záchranné služby, ale samozřejmě platí, tak jak tady říkal i pan ředitel zdravotnické záchranné služby, že celý ten problém, který řešíme v celém šluknovském výběžku, nejenom ve Varnsdorfu, ale zejména tady se týká provozu v podstatě nemocnice, kdy dopad do provozu zdravotnické záchranné služby, pokud je nějaké oddělení insuficientní, to znamená není v provozu nebo je omezeno, tak je samozřejmě velký. A už v době, kdy začaly ty větší problémy s nemocnicí v Rumburku, tak zdravotnická záchranná služba, potažmo kraj, reagoval tím, že ten počet posádek tady posílil. A bohužel
možná bohu dík, ale ve finále bohužel je to o tom, že ty posádky jsou neustále v terénu a dalších desítky nových zaměstnanců v podobě nových záchranářů, nových řidičů zdravotnické záchranné služby ani ten kraj v podstatě k dispozici nemá. Já bych chtěl poděkovat panu řediteli víceméně za ucelenou prezentaci a nechme to na vašich dotazech, na té diskuzi s vámi a spíš se nás ptejte na to, co byste chtěli slyšet. Možná zdůrazním to, co tady zaznělo už jednou. Skutečně v tuto chvíli pro nás redislokace, to znamená přesun jedné sanity s jednou posádkou z toho množství, které je v Rumburku do Varnsdorfu, tu situaci neřeší a pro tu zdravotnickou záchrannou službu i pro organizaci té práce to tu situaci jenom zhorší. My skutečně platí, že kolem 20-25% těch trojkových výjezdů, o kterých mluvil pan ředitel, tady bude možná ne za 13, 13,5, ale za 8 minut, ale pro těch zbylých 75% to znamená prodloužení těch dojezdů v podstatě na tu samou dobu a to si v té oblasti nechceme a nemůžeme dovolit. Dokud nebude plně funkční, skutečně plně funkční nemocnice v Rumburku, tak ty časy zkrátit dojezdové nedokážem, ale zákon a v podstatě tu dojezdovou dobu všude plníme. Nechám tady panu starostovi ještě mapy a odkaz na naše webové stránky, kde je přímo plán plošného pokrytí. My to máme barevně trošičku jinak. My to zelené máme do 18 minut a skutečně ty červené plochy jsou do těch 20 a tady ten problém nemáme. To je asi všechno, co bych tomu teď řekl. Děkuju. Já bych požádal, jenom jestli byste zůstali na místě, poprosil bych pana Petra Bureš, aby se posadil na chvilku místo pana místo starosty, protože tento bod je určen především vám, veřejnosti, zastupitelům, takže prosím, teďka otevírám takovou diskuzi trošku moderovanou, takže kdokoliv budete se chtít zeptat pánů na cokoliv, případně pana radního či pana zastupitele, máte možnost. Z řad veřejnosti nikdo? Tak. Pan Vodička. No. Dobrý den. Já bych se tedy prvotně chtěl omluvit za ten symbol přeškrtnutého loga zdravotnické záchranné služby. Navrhli to studenti místní střední školy a neuvědomil jsem si, že to může být tak zásadní potíž ve vnímání této propagace na jednání této schůzky. Dále bych se chtěl zeptat ohledně dislokace těch posilových posádek, které vznikly před 3 lety po omezení akutní lůžkové péče v Rumburku. V Rumburku na záchrance bylo posíleno o jednu posádku RZP, vzniklo tam randevu a byla rozšířena služba druhé posádky v České Kamenici z Denní na Nepřetržitou. Tak se chci zeptat, jaký efekt má vlastně dostupnost z té České Kamenice do Šluknovského výběžku? Já bych na to odpověděl obecně, to je součást právě toho, jak aktualizujeme a plánujeme plán plošného pokrytí a posílení posádek v České Kamenici má za cíl zejména zkrácení té transportní doby pacienta do spádové nemocnice. Není to otázka dojezdu, že budu někde brzo blízko, ale je to otázka toho, že ve chvíli, kdy ve Šluknovském výběžku, kdekoliv ve Šluknovském výběžku naberu pacienta a s pravděpodobností hraničící s jistotou s tím nepojedu do Rumburku, ale do Děčína, tak nám právě ta česko-kamenická posádka pomáhá zkracovat tu dobu, po kterou ta sanita tady chybí. To znamená, místo toho, aby ta sanita odsud odjela a jela až do Děčína, popřípadě do Ústí nebo do České Lípy a nebyl tady žádné pokrytí, tak buď se překládá pacient, nebo ta sanita zůstává tady. Ještě můžu doplnit. Máš zapnout. Teď jsi to vypnul. Ano, tak poprosím slovo. Ještě doplním. Prosím. Já ještě doplním, tady to svítí. Jo. My odpovídáme na dotaz, nevidím v tom problém. Já bych jenom poprosil, abychom se sklidnili, určitě nebudeme záměrně vypínat mikrofon. Tady obsluhující mikrofon předpokládal, že pan Vodička skončil a přepl slovo tady na pány z kraje, tak můžeme prosím uklidnit emoce. Slovo budou mít opravdu všichni, děkuji.
Já bych tedy jenom doplnil informaci ještě od pana inženýra Severy, že tím, jak jste říkal před 3 lety, že došlo k uzavření té nemocnice, tak tím se nám ty reakční časy, ty naší záchranky, a teď budu uvádět čas, který je vlastně celý čas od výjezdu do ukončení toho výjezdu z 65 minut na 97 minut. To znamená, samozřejmě jezdí se do Děčína, jezdí se do Ústí, jezdí se různě. Napadla mě ještě Česká Lípa. To je jedna věc. Druhá věc je, došlo k navýšení počtu výjezdů. Teď se nechci vůbec pouštět do diskuze, proč, jestli dochází k nadužívání záchranky nebo zneužívání záchranky, ale pro ty posádky jsme opravdu to uplatnění našli. Jenom takhle ještě doplnil. Děkuji. Tak já bych přidal slovo panu Vodičkovi, prosím. Veřejnost, můžeš. Děkuji. Já jsem se ještě chtěl zeptat o variantě, kterou jsme zmínili na pracovním semináři zastupitelstva města, kde jsem byl účastný, a to by bylo zřízení denní posádky v režimu 7 až 15 hodin. Existuje taková varianta například omezená nebo ne? Já si myslím, že ta varianta, i tato omezená existuje, odvisí v podstatě od personálu. To znamená, my musíme postavit, možná to nebude 5+5 na 24-hodinový provoz, ale bude to minimálně v režimu 2 řidiči, 2 záchranáři. Tak poprosím slovo pro pana zastupitele doktora Járu. No dobrý den, já bych vás tady ještě jednou rád přivítal a jsem rád, že jste přijeli. A myslím si, možná, že to budu vyjadřovat paradoxně jinak, než si někteří myslí, ale každopádně bych chtěl naopak záchranku pochválit v tom duchu, že za té dané situace, která tady je ve Šluknovském výběžku, dělají ty lidi maximum. Každopádně, já jsem třeba zmiňoval na kraji, že kolikrát RZ přijede i do Vazrovské nemocnice, nikdy jsme pacienta neodmítli a vždycky jsme v rámci určitých jaksi lékařských aktivit a indikací toho pacienta zabezpečili a transformovali ho na vyšší pracoviště, ale ten pacient byl stabilizován. Každopádně je tady, a vy už jste to řekli sami, ten zakopaný pes je tady kolem nutnosti dalších ne dojezdů, ale předání pacienta na jiná zdravotnická zařízení. Sám se pane ředitel řekl, že to je 97 minut. To je prostě ta doba, na kterou se vlastně odkrývá tento terén, a je to, za to nemůže záchranka. Jo, za to je to bohužel objektivní realita, která vznikla v důsledku jaksi neexistence možnosti přijmout pacienta v kteroukoliv denní nebo noční hodinu v rumburské nemocnici, protože tam, jak jste sami řekli, ta interna nefunguje. My se akorát můžeme domnívat, že ta situace se může určitým způsobem v určité dohledné době nebo delší době zlepšit, a myslím si, že ty pohnutky občanů ve Varnsdorfu vznikají právě z těch obav prodloužených dojezdů, ale vím, že, a to už jste říkali minule, že ty dojezdy prakticky splňujete, ale vás zatěžují hlavně ty odjezdy do jiných zdravotnických zařízení, kde potom nutně musí dojít k odkrytí toho terénu. Takže bych řekl, ten zakopaný pes je v neexistenci akutního lůžka a ne v nemožnostech anebo v malé aktivitě záchranky. Děkuju. Reakce, že děkujeme. Dobře, já děkuji a prostor má další. Vidím pan Kolár. A ještě jenom doplním, kdyby kdokoliv z potenciálních diskutujících z řad občanů měl zájem, tak jenom přistupte blíže, my vás se budeme snažit zachytávat a zvát dopředu. Ta diskuze ji budeme moderovat způsobem, že nebudeme oddělovat zastupitele či občany, ale prostě jak kdo bude mít zájem. Jo? Děkuji. Takže pan Kolár, prosím. Dobrý den, já bych se chtěl teda zeptat, protože tady ten problém v podstatě celý směřuje k tomu, kdy bude rumburská nemocnice připravena přijímat pacienty od záchranky, tak jestli je nějaký časový horizont, kdy by to mohlo být. Děkuju.
V podstatě si myslím, že v tuto chvíli to nezávisí ani tak, ale odpovím jenom obecně, protože nemám tu informaci konkrétní od krajské zdravotní. Nesouvisí to pouze s tím, jak budou probíhat opravy a rekonstrukce té nemocnice, ale v podstatě i s nabíráním personálu. My se točíme v tom, že je to v podstatě o personálu a překvapivě jsem se nedávno dozvěděl jednu zajímavou věc, která přímo s tím zajištěním akutní péče jako takové nesouvisí, ale v řadě měst, v řadě velkých nemocnic v rámci celého kraje je velký problém například i s nedostatkem sester. Tady tomu tak vůbec není. Naštěstí. Jo, ale problém je samozřejmě v tom lékařském personálu, kterýho je nedostatek. Všechno. Dobře. Můžete přistoupit určitě k mikrofonu. Veřejnost, pan Vodička. A prosím zapnout mikrofon, díky. Já jsem se ještě chtěl zeptat, jestli máte nějaké analýzy, jaká je dojezdnost zdravotnické záchranné služby s pacientem do nemocnic v těch zmíněných lokalitách, jako je Štětí, Klášterec, Libochovice, případně jiné, v porovnání s Varnsdorfskem a Rumburskem. Abych neunavoval čísly, samozřejmě, ale máme a jako příklad uvedu rok 2022. Průměrný čas dojezdu na prvním místě úplně nejhorší jsou Libochovice. Na druhém místě úplně skoro v závěsu je Štětí. Krupka, Varnsdorf, Klášterec a podobně. Samozřejmě ty čísla máme. Nebo nerozuměl jsem dál teda nějak? Já jsem asi otázku pochopil, myslím. Jo. Pavle, já poprosím, uklidni se, pan Bureš ještě nedohovořil, my ti určitě zapneme slovo. Já znova, já to převezmu. Stačí jenom zvednout ruku, on dohovoří a... Takže já jenom upozorňuji na to, prosím. Tak a teď bych dal slovo panu Vodičkovi, prosím. Já jsem se ptal na to, jestli máte nějakou analýzu dojezdu pacientů, právě když je naberou prostě v nějakém tom městě, třeba v těch Libochovicích, v Klášterci, ve Štětí, jaký jsou dojezdy do nejbližší spádový nemocnice s urgentním příjmem v porovnání s pacienty z Varnsdorfu, Rumburka a podobně? Teď už rozumím. Myslíte si, jak jsem tady uváděl ty časy, celkový ten reakční čas, 65 minut 97. Tu analýzu tady sebou nemám. Tak další diskutující, kdo se chce zeptat, jak z řad veřejnosti, tak od zastupitelů nyní. Tak, můžeš, Míšo? Tak pan Šatník, prosím, zapnout slovo pro veřejnost. Děkuji. Dobrý den. Já bych nejdřív ještě zareagoval na, jak říkal pan Bureš, o těch nákladech. Já bych chtěl říct, že pokud dělá skupina lidí určitou práci a proto, aby tu práci udělala rychleji, si přeberou jednoho na pomoc, tak to neznamená, že jim přibylo práce, ale že ji udělali včas. A stejně tak to neznamená, že na tu stejnou práci projeli víc nafty. To znamená, že vy jste tam jmenoval některé náklady a zmínil jste konkrétně naftu, tak jsem chtěl říct, že by pokud víc sanitek se bude dělit o stejnou práci a udělá to rychleji, tak neprojedou více nafty. Naopak spíš projedou o trošičku méně nafty, protože budou vyjíždět z místa, které je blíž. To je jenom konkrétně k tomuhle tomu detailu. Nicméně právě to, co teďka říkal pan Vodička, že máme problém s těma dojezdama. My tady nemáme tu nemocnici, podle informací, které máme jako občani, tak to bude trvat ještě 2 roky a ještě možná, jestli tu nemocnici obsadí personál. To znamená, že tady máme situaci, že jsme, jak říkáte, možná čtvrtí v kraji nejpozději, kam to přijde a největší město, který takhle pozdě, nebo který má takhle dlouhý dojezd záchranky. A zároveň potom toho člověka naložíme a ještě máme možná úplně nejdelší v kraji čas, než se dostaneme do nějaké nemocnice. Ta debata už předtím probíhala do Německa a podobně, nic z toho nakonec nevyšlo a pořád se to odkládá. Takže já si myslím, že řešení by bylo minimálně a důstojné řešení by bylo,
aby kraj tady u nás navýšil, přidal nám sem jednu sanitku navíc a navýšil to do doby, než bude schopný zajistit tu zákonnou zdravotní péči v našem regionu tak, jak má být. A dokud tady ta péče není, tak to netrvá ani 20 minut, trvá to hodinu, než se vůbec někam dostanete. A teď máme jedinou šanci, že bychom mohli mít aspoň toho záchranáře, aspoň v republikovém průměru tady u nás. A teďka řeknu ještě jednu věc. Já jsem slyšel, že nepřijel pan hejtman, protože z toho nechce dělat politikum, že to je věc odborná. Já si myslím, že to je naopak, že je to vlastně i politická záležitost, protože máme u nás zastupitelský systém a od toho máme politiky, aby rozhodovali například o přerozdělování veřejných peněz. Takže by tu vlastně pan hejtman měl být a měl by to řešit. A co se týče našeho regionu, tak já dám takovou krátkou exkurzi zpátky. Z našeho regionu a z našeho města odcházelo spoustu mladých lidí, zejména za vzděláním a za prací, a ty mladí lidi se už nevraceli. Potom se situace stabilizovala a teď jsme v situaci, že ještě pořád v Varnsdorfu například ubývá obyvatel, což je v podstatě jakoby ta opačná zátěž pro zneužití třeba infrastruktury. Pořád těch obyvatel ubývá, ale už ne tolik, protože se část těch mladých už vrací do těch poloprázdných domů, třeba po babičkách. Oni se vrací sem k rodičům, mají už nějaké zázemí, zkušenosti, pracují třeba z dálky. Ale tenhle ten trend je výborný, vracejí se nám sem kvalifikovaní lidi. Pokud ale budeme mít pořád tu úroveň zdravotní péče v součtu těch pozdních dojezdů, nebo toho, že ty dojezdy to nevylepšují, to, co je pozdní, nebo to, co tady chybí u těch nemocnic. Pokud ty součty budou nejhorší, tak se nám nebude dít to, že se nám sem ty lidi dál budou vracet, ale bude se nám dít to, že naopak ty starší z té rodiny, ještě oni odejdou za těma mladejma. A to jsou tisíce lidí, třeba v našem městě, který mají svoje mladý ve městě jiným, kde ta zdravotní péče je dostupnější. Naopak nám může hrozit tohleto. Stejně je to s chalupářema, který kupují chaty, pomalu se sem přesunujou, třeba na stáří, ale nebudou to dělat, pokud tady nebudou mít zajištěnou zdravotní péči. Takže tím chci říct, že těch 5 milionů, nebo jak jste spočítali 11 milionů, se odrazí daleko víc na té infrastruktuře a na tom problému, na tom prohlubování se toho strukturálně postiženého nejenom kraje, ale tohle regionu, který je na tom ještě v průměru hůř než kraj. A je to tohleto, sem dát sanitku, je v podstatě jedna z mála věcí, kterou můžete teďka udělat. A teďka bych k tomu řekl tu pozitivní věc, co jsem sledoval jednání u nás ve městě, tak v našem městě se v podstatě všichni aktéři, ať už veřejnost, tak vedení města a v podstatě široká škála zastupitelů shodli na tom, že udělají pro zlepšení zdravotního stavu, co budou moct. Je to spoustu věcí a je tam mimo jiné například třeba s pomoc těma konkrétníma problémama. To znamená, že pokud slyšíme, že zavřeli učňáky nějaký obory, tak to musíme řešit. A je potřeba oslovit učňáky a je možný oslovit třeba učňáky u nás ve Varnsdorfu. Máme mezi zastupiteli, zástupce, ředitele školy. Je možný na tom podle mě začít a hledat tu cestu. To znamená, že my bychom nechtěli dalších 20 let vás přesvědčovat s tím, že Bůh ví, jak to dopadne ve městě. A poslouchat to, že vlastně ten člověk, který se tady tomu nejvíc věnuje u nás, takže je vlastně nějaký divnej, že vás jako otravuje, a že vy jste s prominutím vlastně ani sem nemuseli chodit. Tak to se mi zrovna teda nelíbilo v té části, co jste říkal, a naopak bych chtěl říct, že nás ty čísla neunavujou, ale chtěli bychom to aktivně řešit, a to na všech těch možných sférách, který do toho zasahují. Takže pokud máte v tom problém, pokud jsou problémy s financema na kraji, tak to řekněte, můžeme jako občani nebo naši zastupitelé můžou oslovovat třeba poslance. Pokud máte problém, že nemáte lidi do záchranek, tak je to potřeba říct a můžou se vyhlásit stipendia na potřebné profese. Pokud je problém s umístěním, to není, protože naše město už deklarovalo, že tady připravíme tu stanici, to detašované pracoviště, to znamená, že opravdu a udělat to, že sem narychlo dáte záchranku, která tady bude fungovat, dokud se to nezjednoduší. Já samozřejmě vím, že pokud v Rumburku začne to fungovat,
tak ta sanitka, ty sanitky, co tady jsou, už nebudou muset jezdit tak daleko a vlastně budou stačit potom, ale bude to potom. Ale teď je potřeba nám tu sanitku dát a využil bych situace, že tady všichni takhle společně, není tolik věcí, ve kterých jsme takhle všichni zajedno a opravdu na tom pracujeme dál, ale upozornil bych, že občani, kteří podepsali petici, budou chtít, aby za ně, pokud bude nějaká pracovní skupina, byl člověk, kterýho občani, ne vy, ale občani považují za kompetentního a důvěřují mu. To znamená, že pokud se bude dělat pracovní skupina, tak za ty občany by si to měli vlastně trošku rozhodnout občani, kdo tam bude, za tu veřejnost, pokud tam bude připuštěna. Děkuju vám a děkuju vám, že jste přijeli. Já bych nyní pozval k mikrofonu pana Richtaříka. Tak ještě jednou dobré odpoledne, dámy a pánové, vážený pane starosto, vážení hosté. Nezachytil jsem jméno, tak se omlouvám toho předřečníka, nicméně musím zareagovat na tři věci. Zcela a kategoricky odmítám, že pan hejtman se dneska nezúčastnil, a nevím, jak se to z nějakého politického kontextu, tak to zcela kategoricky odmítám. A proto jsem tady já, jako předseda výboru pro zdravotnictví Ústeckého kraje, a proto je se mnou tady kolega Radim Leibl, který je radním pro zdravotnictví Ústeckého kraje. Takže musím na to reagovat a kategoricky to odmítám. A druhá věc, která tady zazněla, já mám tak trošku pocit, a neberte to špatně, že jste asi ne úplně zcela možná dobře poslouchal, ale spíš mi to přijde, že jste nechtěl poslouchat. Není to záležitostí finančních prostředků, je to záležitost toho personálu. Několikrát to tady dneska zaznělo a opravdu to není záležitost finančních prostředků, protože věřte, že kraj masivně podporuje to zdravotnictví a nikdy se neinvestovalo do zdravotnictví více jako v posledních dvou, třech letech. A pak jsem chtěl zareagovat ještě na jednu věc, ale to vaše vystoupení bylo relativně dlouhý a já jsem si to nestačil napsat. A teď možná asi předám slovo Radimovi, který chtěl taky asi zareagovat. Takže děkuju vám. Tak pan radní Leibl, prosím. Tak, dobré odpoledne, pane starosto, vedení města, zastupitelé. My jsme se na začátku domluvili, že politici by měli mluvit co nejméně, protože politikům se přeci nevěří, tak jsme byli rádi, když se toho zhostili hned pan ředitel Budeš a pan Cevera, protože myslím si, že to jsou odborníci na prvním místě a jsem rád, že ve svém týmu je mám. Já taky nechci nějak rozvířovat nějaké emoce, mluvil se třeba o stipendijním programu. Já jenom takovou zajímavost. My jsme teď v loňském roce rozšířili stipendijní program pro studenty a studentky zdravotních škol, protože ten stipendijní program byl třeba jenom pro vejšky a božky a my jsme to vtáhli zpátky na střední školu. A dali jsme tam víc peněz, změkčili jsme podmínky a říkali jsme si, wow, jaký to teď bude. A do toho stipendijního programu se nepřihlásil nikdo. Před 14 dny jsem teda neváhal, jel jsem do Mostu, do střední školy a svolal jsem tam na místo 95 mladých studentek a dva studijní bratry a diskutoval jsem o tom, proč nechtějí využívat stipendijní program. Takže to jenom proto, že to není úplně tak jednoduchý, že vyhlásíme stipendijní program a k nám se pohrnou ty pracovníci. Opravdu, jak říkal kolega Richtařík, není to otázka financí. Ústecký kraj má rozpočet ve výši 27 miliard korun a určitě si myslím, že radní Růžička by našel 15 milionů pro záchranku do Varnsdorfu blesku rychle. Nás hlavně tíží to, že pokud nějakým způsobem řešíme Ústecký kraj jako celek, měli bychom pomoct tomu Ústeckému kraji jako celek a měli bychom opravdu vyřešit ty místa, které jsou
buď horší než Varnsdorf, nebo minimálně stejný. To znamená, pokud se tady bavíme o pěti řidičích a pěti záchranářích, tak musíme vzít k tomu další číslo, to znamená krát pět, aby ty Libochovice, Štětí, Klášterec, Varnsdorf, Krupka a další byly na tom stejně. Byť ta aktivita těchto měst není taková jako aktivita Varnsdorfu. A já musím říct, že když jsem mluvil s panem Vodičkou, tak já byl ten, který jsem mu říkal, on to pan Vodička určitě potvrdí, že si vážím jeho aktivity. Nikdy z mých úst nezaznělo to a nikdy nezazní, že pan Vodička je nějaký divnej, nebo kdokoliv, kdo za něco bojuje, je divnej. Naopak, chválím jakoukoliv aktivitu, chválím cokoliv, za co bojujete, a kdyby tohle to bylo politické téma, nikdy bych přece z principu nepřijal vedení Varnsdorfu a nebavili bychom se konstruktivně, a konstruktivně jsme se nedomluvili na tom, že my sem přijedeme do Varnsdorfu s vámi diskutovat. Já možná ani nevím, jestli hejtman o tom ví, protože jsme ho tím nezatěžovali a domluvili jsme se opravdu spontánně s vedením Varnsdorfu na tom, že nemáme problém sem přijet a s vámi diskutovat a říct vám to, protože si nechceme pořád dopisovat, protože chodí pochopitelně různý dotazy od různých organizací, kam přijde nějaká stížnost, tak oni to pak pochopitelně chtějí vidět od nás. A na posledním onlineu, to bylo ještě v covidové době, si myslím, že když jsme se spojili s panem Vodičkou, tak já jsem mu tato slova potvrzoval. A jestli má být nějaká pracovní skupina, souhlasím s tím, ať tam jsou občané, ať jsou tam lidi, kteří se o to zajímají, a těch politiků je tam co nejméně, protože si myslím, že ten podmět má být vždycky jako ze zdola. A politici mají morální povinnost pak tu dobrou věc jako prosadit, ať už získá legislativního nebo finančního. Takže, a já to vždycky beru to zdravotnictví, že a politický téma, na tom jsme se takhle shodli a diskutujeme napříč politickým spektrem z hlediska zdravotnictví, neřeším ostatní gesce. A tuhleto problematiku jsem řešil jak s Marianem Čapkem několikrát na zastupitelstvu Ústeckého kraje, tak s vedením Varnsdorfu. A z hlediska záchranek mě opravdu jedno, kdo Varnsdorf jako město politicky řídí, protože mě ta situace trápí. Vy jste řekl tady na konci tu důležitou věc, že opravdu ty dojezdové časy bychom měli posuzovat z hlediska těch dojezdů do těch nemocnic, do těch urgentních příjmů. Proto my teď se snažíme zafinancovat urgentní příjmy. Proto my řešíme Rumburg a rozdělili jsme se do třech etap, protože dva roky nazpátek, když jsme řekli, že vyřešíme investičně romburskou nemocnici a zrovna přišla ta doba, ta ukrajinská krize, tak ty náklady byly tak obrovský v tom prvním výběrovém řízení, že jsme museli z těch našich představ ubrat. Museli jsme ten projekt rozdělit to na etapy, aby jsme to ufinancovali. Proto se rekonstrukce a modernizace romburské nemocnice protahuje. Bohužel. Jo, za to se omlouvám, mohli jsme do toho jít, mohli jsme v první etapě dát do Rumburské nemocnice 1,5 miliardy, ale nechtěli jsme. Protože víme, jaký máme investice v Chomutově, v Děčíně, v Ústí a podobně. A propo, Rumburská nemocnice je pro nás klíčová, protože se tam plánovaná operativa přesune z Děčína, abychom dokončili rekonstrukci, jak do Rumburku, tak do Litoměřic. To z hlediska toho Rumburku a plánované té investice, je to týden, 14 dní, kdy jsme s projektantem řešili, jakým způsobem budou vypadat jednotlivé etapy. V první etapě má být vybudování toho klíčového urgentního příjmu, nejenom v rumburské nemocnici, ale ve všech dalších nemocnicích. My na to cílíme i z toho důvodu, že na podzim roku 2023 má pro nás vypadnout klíčová dotace z IROPu, byť je opět Ministerstvem pro místní rozvoj posunuta tentokrát na červen 2024. Byť pan minister Válek změkčil ty pravidla urgentních příjmů tak, že ty finance nebudou takový, jak jsme si představovali, protože chtěl z nějakého důvodu podpořit některé moravské nemocnice, které v prvním kole by jednoznačně neuspěly, protože by nesplnili ta kritéria. My to bereme tak, jak to je, jaký podmínky k nám přijdou, takové se snažíme naplňovat. V loňském roce byla investice do krajské zdravotní 885 milionů korun, letos bude podobná. Teď plánujeme z přebytku hospodaření nebo z volných finančních prostředků, protože víte, že obce nehospodaří s žádným ziskem nebo ztrátou, ale s volnými finančními prostředky
Tak to určitě máte zástupce v zastupitelstvu Ústeckého kraje, takže tam bychom chtěli uvolnit 280 milionů korun právě na některé projekty těch urgentních příjmů. Omlouvám se, říkal jsem na začátku, že nechci, aby mluvili politici, byli odborníci, trošku jsem to natáhl, za to se omlouvám. Děkuji vám za pozornost a věřím, že za 2-3 roky podobný problém řešit nebudeme. Děkuji. Já děkuji panu Leiblovi a poprosím slovo pro pana doktora Járu. Bohužel ve zdravotnici už nějaký týden dělám a zažil jsem taky situaci, která tady byla zmiňovaná, kdy pan inženýr Benedikt, pan inženýr Severa ho dobře zná, dělal na okresním úřadě a ten problém se tady přetřásal taky. Každopádně určitým takovým jednonohým řešením by byla třeba ta výjezdová skupina, ale ta sanita, v podstatě tady stála sanita, rzeťácká na poliklinice, jo, v té době, dejme tomu v tom denním režimu. Ale já jsem jenom chtěl říct to, že opravdu nejen vedení města, ale i za zdravotnické zařízení, které tady máme, umíme vytvořit takové podmínky, pokud by vám se podařilo nějakým způsobem řešit prostě nějaké personální, aspoň parciální obsazení, tak do několika, řekl bych, do krátké doby jsme schopni vyčlenit na poliklinice prostory, třeba i pro tu denní sestavu lidí, kteří tam jsou, včetně garáže na RZ-ácký auto. Tak jsem jenom chtěl opravdu přispět pozitivem i k té vaší snaze, že nejen vedení města, ale i my jsme prostě jednali a uvažovali o prostorách, kde by eventuální RZ-a mohla být. Ale znovu se vracím k tomu, že jak jsme minule spolu mluvili v lednu a i z těch dřívějších dob, tak jste nám tady tu situaci nastolili zcela pravdivě, řekl bych až na hatě, jak to je, ty RZ-áci v podstatě sbírají ty negativa, protože ten dojezd do toho zdravotnického zařízení je opravdu delší, ale pokud by tady byla jedna sanita navíc, tak by možná, aspoň se záchranářem, tak by možná došlo k zmenšení odkrytí tohoto terénu. Protože, jak jste pan inženýr Leibl, jak teďka říkal, že za tři roky by se ta situace zlepšila, je to přeci jenom dost dlouhá doba. Každopádně mohu říct, že pokud tu možnost budu mít za sebe a za zdravotníky tady, tak se prostě budem vždycky konstruktivně stavět k řešení nějakého problému a v té dané situaci pomoct. Já jenom doplním, já za tuhle nabídku děkuji a možná se vrátíme a vy si to budete pamatovat 5-10 let zpátky. Kraj nemá problém dát sanitu. Vy dáte prostory, ale problém se vracíme k tomu personálu. Prostě postavit posádku, i kdyby měla být jednodenní, já si upřímně dovedu si asi představit, že by tady byla na pracovní dobu od 7 do 15, ale co soboty, neděle, víkendy. Ono to není tak jednoduché říct, že to bude jenom jeden řidič, jeden záchranář a že ho odněkaď prostě vyklonuju a přesunu sem. Ale samozřejmě pokud ten personál a snaží se o to zdravotnická záchranná služba vehementně i náborovými příspěvky, do stipendií se nám nikdo nehlásí, ono to není tak jednoduché a bohužel přímočaré. Děkuji. Děkuji a předám slovo paní kolegyni Lankové. Já bych tady asi chtěla reagovat, jestli to dobře pamatuju, pan inženýr Leibl tady zmínil finance, není problém, peníze není problém, potřebujeme lidi. Navyšovaly se nějaký peníze, jenom mě tak napadlo, jestli třeba i to navýšení není málo. Každá práce potřebuje nějakou motivaci. A i na těch zdravotnických školách nevím, jak se pohybují platy záchranářů, sester. Jestli třeba tam není někde problém, že sestra si řekne, nebo bratr, že v nemocnici budu mít víc, než budu mít tam,
Přece všichni víme, že ty záchranáři, prostě ta jejich práce je, musí být strašně těžká. Nejenom fyzicky, časově, ale především psychicky. A myslím si, že asi, a určitě se na tom shodneme, že prostě taková práce by měla být hodně dobře zaplacená. Takže když nejsou ty peníze, proč jim nepřidat ještě víc peněz? Jestli třeba by se to nezměnilo právě tím, že by měli tu motivaci nejenom dělat práci, kterou chtějí dělat, ale hlavně by za ní dostali dobře zaplaceno. Teď se tady domluvám s panem inženýrem Severou, kdo na to reagovat. Já můžu říct sestry, to je otázka nemocnic, co se týká zdravotnického záchranáře, tak to je dle zákona 96/2004, paragraf 18, kde je jasně napsáno, kdo může pracovat na zdravotnické záchranné službě na pozici zdravotnický záchranář. Je to člověk, který vystuduje vysokou školu v bakalářském studiu, a jak jsem tady už avizoval na začátku, tento člověk dle zákona musí na roční praxi do nemocnice, na akutní lůžko, tak aby potom na záchranné službě mohl pracovat bez dohledu. Pro nás je to problém. My jsme minulý týden měli asociaci zdravotnických záchranných služeb, všichni ředitelé, kde přicházíme s návrhem změny zákona, aby tato roční povinnost nebyla, případně aby byla různě transformována buď na kratší dobu, nebo na splnění této praxe na zdravotnické záchranné službě. A jestliže uvedu určitý fakt, tak je to proto, že ti záchranáři v té nemocnici v mnoha případech zůstávají. A třeba právě proto, že tam mají lepší platové podmínky. Ale s tím bohužel jedeme v tarifních platech, máme příplatky. Myslím si, že zdravotnická záchrana Ústeckého kraje má jedny z nejvyšších příplatků v České republice. Porovnám-li statistické údaje z Asociace zdravotnických záchranných služeb, ale v porovnání s nemocnicemi, s těmi vyššími, a které jsou svým způsobem lukrativnější, tak taková je realita. A jestli teď, pane starosto, jestli můžu jenom s dovolením, že mám puštěný mikrofon, tam zareagovat na pána z veřejnosti, co vystupoval, já bych mu chtěl poděkovat. Já bych mu chtěl poděkovat, protože jeho vystoupení mi přišlo v podstatě vystoupení v emoční oblasti, zároveň v racionální, na konci zaznělo poděkování za to, že jsme přijeli, to se nám často nestává. A já bych vám rád nabídnul, klidně přijďte do Ústí, podívat se na operační řízení, zřídit jakousi exkurzi, abyste viděl, že my jsme ti první, a teď když budu mluvit za operátora, jsme ti první, co by si přáli, aby na té obrazovce před sebou měli víc těch autíček, víc těch výjezdových skupin, víc těch výjezdových základen, ale bohužel si zároveň uvědomuju všechny ty proměny komplexně. To znamená, jak jsme se tady bavili třeba o těch penězích, to jsem spíš dal poznámku, protože ne, že by to stálo tady ve Varnsdorfu tolik peněz, ale že my musíme počítat s financemi a jako příklad, protože tady kdysi v minulosti zaznělo, že se sem dá auto a tím je o to, ne, je to o těch milionech. A poslední poznámka, kterou si neodpustím, ani já jsem se nikdy panu Vodičkovi nevysmíval. Pan Vodička to veřejně řekl, všichni asi víme na té sociální síti tu jeho nahrávku, že se mu někdo vysmívá, já jsem ten poslední a teď mluvím za záchrannou službu, my jsme se nikdy panu Vodičkovi nevysmívali a jsme připraveni samozřejmě jednat, ale racionálně. Děkuju. Tak já děkuji za tuto odpověď a já bych měl teďka tak jeden dotaz, čili nikoli jako předsedající, ale jako diskutující. Já jsem si tady dělal nějaké poznámky k tomu a vidím jako několik cest ke zlepšení, to znamená, podle mýho se ty cesty nevylučujou, ale každá jedna tomu může pomoci. Co jsem vyškrtl, je přesunout ten jeden vůz z Rumburka do Varnsdorfu, tam to prostě nevychází statisticky, tam bychom prostě byli vůči zbývajícím občanům výběžku sobci, 30% lidí ve Varnsdorfu, na Varnsdorsku bychom to zkrátili, ale 70% postiženým bychom ublížili. Takže jedna z cest je samozřejmě navýšit ten počet těch vozů. Další cesta je zřízení nebo zlepšení té péče v Rumburku, to znamená tu internu a ten personál, aby vlastně ty fatálnější případy se nevozily jinam do větších nemocnic, jestli jsem to dobře pochopil. A jedna taková malá věc, ale jak se říká, i z těch kapek je pak celý moře, je služba, kterou jsem nedávno od kolegy Jirky Suchardy zaslechl, First Responder, která snad je takový pilotní program na Královéhradecku. Tak bych vás chtěl požádat, jestli byste nám o této službě něco neřekl, vůbec jako ji přiblížil, kdo to v životě neslyšel a jestli i třeba toto
trochu pomoci nám zde. Děkuji. Ano, děkuji za dotaz. Určitě rád zodpovím. Projekt AED, neboli automatizovaný externí defibrilátor, je projekt, který spustila zdravotnická záchranná služba mezi prvními spolu s Jihomoravskou záchrankou. Pak se k nám přidávaly další záchranky. Nicméně každý jsme si jeli svým systémem. To znamená, náš systém poskytování této služby je založen na spolupráci se služkami IZS. Tady konkrétně ve Varnsdorfu ta spolupráce je na opravdu vysoké úrovni. A já, když jsem se koukal na loňský rok 22, tak jsme 17krát použili tu aktivaci, samozřejmě více do teda tu městskou policii, ale je tam i zásah dobrovolných hasičů. Ano, já vím, o čem ta řeč je, my jsme s panem Suchardou o tom diskutovali. My na rozdíl od kolegů z Hradce Králové jsme nešli úplně tou cestou, že bychom tu využili nabídky jednotlivých občanů. A ze začátku to bylo z toho důvodu, že my jsme povinni vlastně proškolovat všechny ty členy složek IZS, tak aby pořádně, řádně, profesionálně nebo poloprofesionálně uměli podat tu první pomoc dle našich představ. Nicméně v současné době existuje program KISSHARP, který právě umí posílat ty zprávy i těm dobrovolníkům, kteří by se případně přihlásili do tohoto projektu, a my s naším vedoucím operačního řízení a s kolegy z náměstky jsme už toto diskutovali. Já jsem i panu Suchardovi o tom částečně nebo naznačoval nebo říkal, že bychom rádi, co je pro nás zatím problém, a to asi možná bychom se rádi poradili s těmi kolegy v Hradci Králové, nechceme jít do toho rizika, že bychom každý, kdo by požádal být v systému, že každému bychom vyhověli. Nám jde především o tu kvalitu a je nám jasné, že na rozdíl od toho Hradce, který jste zde zmínil, ty nemají ty složky IZS, tak by nám přibyli ti pomocníci, mohli takto říct, a přece jenom máme určité kapacity lektorského týmu a my chceme, aby to bylo opravdu na úrovni to proškolení. A další takové ty věci, které ještě musíme promyslet, jako je zásah třeba v bytě, tak jestli ten náš člověk, který bude mít cedulku First Responder a bude svým způsobem zastupovat záchrannou službu, tak je tím pravým, který může do toho bytu pod naším jménem vstoupit, a tak dále, a tak dále. To můžou být takové ty porodní bolesti, ale nicméně odpovím jednoznačně, ano, přemýšlíme o využití tohoto softwaru nebo této možnosti KISSHARP. Děkuji. Tak, vidím, že teď se nikdo nehlásí, abych měl ještě jeden dotaz, i když ono v kostce nám to, k tomu bylo řečeno. Aha, tak já dám přednost diskutujícím z řad občanů. Dáma, jsem slyšel, se hlásí, že dámy mají přednost. Tak. Takže požádám o zapnutí slova pro veřejnost. Dobrý den, já se jmenuji Zuzana Havránková a jenom bych chtěla taky přispět do diskuze, jak ji poslouchám, jak ji vnímám. Taky bych chtěla poděkovat pánům, že přijeli, protože je to pro mě... Takový projev toho, že se chceme dohodnout. Vypíchla bych pár věcí, možná k panu Burešovi na začátku. Ta čísla samozřejmě tak, jak jsou, tak je máte, jsou v pořádku. My to ovšem jako občané vidíme z druhé strany. Právě třeba to, že nejsme ani na krajském průměru, nejsme na republikovém průměru, přitom nás tu žije 15 tisíc, platíme si pojištění stejně tak jako jinde a nemáme ještě tu nemocnici, jo, takže ty obavy jsou jakoby založené na faktické situaci. Jako zákon nařizuje, teď ale právě nevím komu, jestli je zodpovědná pojišťovna za to, že má být 4 akutní lůžka na 1000 obyvatel ve spádové oblasti. My tady máme, jak si říkal pan doktor Jára, 1-2 maximálně, která se ani nevyužijí. Takže nevíme, vlastně nedostala jsem odpovědi, kdy budou, jestli budou, nevíme. Jo, takže my nemáme žádné odpovědi, žádné záruky jako občané, že ta situace se zlepší v dohledné době. Takže já bych jenom chtěla využít toho, že jsme tady my všichni a máme dobrou vůli situaci zlepšit tak, abychom za 5 let nebyli ve stejné situaci, ale abychom za 5 let si řekli, tohle se nám podařilo. Tak já bych chtěla právě poprosit, abychom našli nějakou společnou strategii. Pokud jsou to opravdu lidé, tak my nabízíme, my jako občané aktivní i zastupitelstvo města, vedení města, pomoc v tomhle problému.
Takže bych byla ráda, aby se třeba došlo k tomu, že ta vůle vaše z kraje je, vůle naše pomoc také je. A není to jednoduché, to, jak jste, pane Leibl, zmínil, určitě to jednoduché není, ale my bychom vám rádi chtěli pomoct. Jo, možná, že za 5 let zjistíme, že to opravdu není jednoduché a nesehnali jsme člověka, ale možná, že se někdo najde. Vy jste se i, pane Leibl, omlouval za to, že jste dlouho mluvil, a naopak vaše promluva mi dala naději v tom, že ta vůle politická je, protože tam to podle mě na tomto závisí. Takže ještě mám takový dotaz, jestli, nebo vy to určitě víte, jestli z řad záchranářů jsou nějaké výtky k tomu současnému systému, jak oni vnímají tu současnou situaci, jestli jsou s tím vytížením, jaké mají, spokojení, anebo zda by taky uvítali další posádku, která by jim pomohla právě v té perspektivě toho, že tady nemáme ani to akutní lůžko. Děkuji. No taky se omlouvám, asi to bylo delší, než jsem chtěla. Děkuji. Já děkuji za dotazy. Já bych jenom k tomu začátku, co jste říkala, tam bylo něco, na co já neumím odpovědět, to jsou ty lůžka, to opravdu zdravotnická záchranná služba na to odpověď nemá, to je na jiné kompetentní osoby. Já zareaguju na to, zdravotnická záchranná služba je vlastně povinná plnit úkoly, které jí dává zákon, a potažmo teda zřizovatel. My se zřizovateli zodpovídáme a ta čísla, která jsem tady uváděl, byla pouze fakta o tom, že ten zákon dodržujeme, že ty povinnosti si naplňujeme. Samozřejmě jsem i zároveň řekl, že pokud bych uvažoval o tom, zdali by tady bylo vhodné tu posádku mít v kontextu s tou dojezdovou dobou, tak jsem říkal, že ano, určitě by to vhodné bylo. Děkuji za ten váš, bych řekl, lidský přístup, já to mám rád, takhle se bavit opravdu normálně, si mi teď rozumíte. Co se týče těch záchranářů jako takových, napadá mě, tam jsem viděl kolegyni záchranářku přímo odsud, jestli ta by si potom vzala slovo, aby vám odpověděla, anebo já za sebe můžu říct, že samozřejmě, že ti naši záchranáři to vnímají, a kterému záchranáři by se nelíbilo, že by měl méně výjezdů, že by si mohl víc odpočinout, že by mohl se najíst v klidu, že by, když přijde k nějakému pacientovi nebo člověku, který potřebuje pomoc, tak místo nadávek by mu ten člověk řekl děkuju. Samozřejmě my jsme ty první, já jsem to tady říkal vašemu kolegovi nebo tamhle pánovi z veřejnosti, my na tom operačním řízení kolikrát ty lidi, to znamená, tím chci říct nejenom lidi tady u vás v místě, ale i ty lidi na tom centrálním dispečinku v Ústí nad Labem, kolikrát nevidí, co mají dělat dřív. Ty mají 150 tisíc hovorů za rok. 150 tisíc hovorů na tísňovou linku. A my si víme, že kolikrát jsou ty indikace ne pro výjezd záchranné služby. Ale co ti lidé mají dělat, když už se nemají na koho obrátit? Nechci tady otvírat problematiku praktických lékařů, pohotovostí a tak dále. Ale bohužel to teď souvisí s tím vaším dotazem a s tou mojí odpovědí. Takže ano, určitě by to přivítali. A znovu říkám, já plním jenom své povinnosti. To je moje základní, bych řekl, nebo moje základní povinnost vůči mému zřizovateli, a to je kraj. Tam některé ty otázky potom nepatří na záchrannou službu. Děkuji. Nevím, jestli Jana Támleho Záková, místní záchranářka, chce vystoupit. To řídí pan starosta, abych nepředával slovo, ale ta by vám to řekla opravdu odsud, ne z Ústí. A já možná jenom doplním, správně jste podotkla, že skutečně za dostupnost zdravotnické péče obecně odpovídají zdravotní pojišťovny. Bohužel není nikde dneska psáno, kolik počtu lůžek má být na kolik obyvatel v jakém oboru. Existuje pouze takzvaná místní a časová dostupnost. Ta místní říká, jak daleko mám nemocnici, pokud si zjednodušeně řečeno podle oborů, jak daleko jí mám běžně dostupnou běžnými dopravními prostředky, a tam je u těch základních oborů 60 minut. Takže ve chvíli, kdy tady měla téměř skončit rumburská nemocnice, tuším, že to bylo 3-4 roky zpátky, když byla ta největší krize, tak pojišťovny řekly, my s tím stejně nic neuděláme, ale ve finále statistiku splňujeme, protože Děčín je do hodiny cestou tam. A stejně tak ještě časová dostupnost, ale ta se týká speciálních vyšetření, kde se to je otázka toho, jak dlouho čekám na to, jestli se dostanu na magnetickou rezonanci nebo na něco podobného. Ale proto tady možná vystoupil i pan radní Leibl, že to je ten kraj, který má povinnost jenom k té záchranné službě. Ale přesto se snažíme pomáhat a řešit i ty věci té dostupnosti běžné, za které odpovídají zdravotní pojišťovny.
Tak prosím, slovo pro veřejnost, mikrofon. Jo. Ano, děkuji za odpověď. Já bych předně chtěla poděkovat samozřejmě záchrance záchranářskému sboru, který tady obsluhuje, protože je to naše taková jediná jistota. Ale zároveň, pokud oni jsou vystresovaní jo, z toho, jak mluvíte, tak myslím si, že se to celkově projeví na jejich zdraví i na té péči, které poskytují. Jo. Protože třeba já mám i zkušenost takovou, že posádka nebyla úplně naladěná. Ale já to chápu, jsou to jenom lidi. A zároveň k té druhé odpovědi, tam vidíte určitou zoufalost toho, že když je odpověď, ale my si splňujeme povinnost, tak vlastně jakoby tam už jako je takové trochu zoufalství, protože víte, že realita je jiná a žijeme tady jo, a máme obavy. Takže pokud vy nám jste ochotní dát určitou naději v tom, že na tom budeme pracovat společně, intenzivně, protože chápu, že priorit je na kraji spousta, ale my jsme teď tady ochotní to tlačit ze spodu a tlačit to od nás. Takže to bych jako asi za nás, i doufám za město a za veřejnost chtěla podotknout. A jinak děkuji. Ještě jenom prosím, jenom krátká reakce. Já bych netvrdil, že jsou vystresovaní, možná jsou unavení, tak jako každý jiný zdravotnický pracovník v naší společnosti, protože víme, jak je to s lékaři, jak je to se sestrami a dalším na lékařským zdravotnickým personálem. To, že jsou unavení, to jsme občas všichni, ale jsou to profesionálové a myslím si, že svoji práci vždycky odvádějí tak, jak mají. Děkuju. Tak děkujeme a prosím přepnout na slovo pro veřejnost. Tak, dobrý den, já jsem Jana Hozáková, pracuji na záchranné službě v Rumburku. Pracuji tam už 22 let, myslím si, že mám s čím porovnávat. Opravdu počet výjezdů narostl za ty roky, poslední roky hodně. Prodloužil se nám doba výjezdu, vlastně myslím času stráveného s pacientem i návratu potom zpátky tím, že jezdíme až do Děčína. Jsme určitě unavenější všichni, ale nikdo z nás si nemyslí, že postavit další záchranku je řešení. Řešení je opravdu to, že tady začne fungovat ta péče, kam ty pacienty budeme předávat. Jestli se tady řešil čas dojezdu do nemocnice, tak Rumburk nám pomůže s tím, že ty pacienti, kteří potřebují tu superakutní péči, budeme předávat v Rumburku, tak to je maximální počet, nebo to je většina těch výjezdů, který máme. Ty superakutní pacienti se stejně dál budou vozit do Děčí, do Ústí, do Prahy. Jo, tam prostě ta centrová péče funguje přes tu záchrannou službu už roky. Pamatuju si, jak se vyvolávala panika, když se zavírala interna v Rumburku, jak lidi budou umírat na infarkt, protože nás infarkty se vozí do Ústí pořád a budou se vozit pořád do Ústí na specializovaný centra. Jo, takže ta panika je zbytečná a otevření té rumburské nemocnice by nám opravdu hodně pomohlo s tím, že by se zkrátily ty dojezdy. Já to vidím jako prostý záchranář na té záchrance s tím, že trávím hodně času v té sanitce. Máme zmapováno, kde jsou jaký záchody na benzínkách čistý, kde jsou špinavý, kde vaří jaký kafe, protože žijeme jenom na kafe a v sanitce. Je to opravdu náročná práce a co mi určitě nepomáhá je, a to, co mě sem dneska přivedlo, je ten plakát na tuhletu schůzi, přeškrtnutý znak záchranné služby a přijďte říct, ke komu přijela záchranka pozdě. Mně se to dotýká hodně, opravdu hodně. Myslím si, že děláme všechno, co můžeme na záchranné službě, snažíme se poskytovat kvalitní služby a to, aby když mám volno a mám odpočívat a čerpat síly na další službu, aby mi chodily zprávy od mých známých, co říkáš na tohle a co říkáš na tuhle aktivitu a co říkáš na tohle, kde jste přijeli pozdě, co pořád děláte, je to opravdu vysilující. Já bych jinak tu práci dělám opravdu ráda. Já miluji záchranku. Jestli budu muset někdy odejít, budu hrozně smutná, ale jako nestěžujte nám tu práci těma aktivitama. Děkuju. Já moc děkuji a na tohle vlastně chci právě navázat. To byl ten můj point, na který jsem se chtěl zeptat. A sice co se týče právě rumburské nemocnice, já tam byl před měsícem hospitalizovaný na operaci, takže povídal jsem si tam s personálem a těch několik málo dnů jsem to tam i pozoroval. Teď trošku od věci chci, protože to je snímaný na veřejnost, na mikrofon tady, tak chci personálu rumburskému a to všem moc poděkovat.
a chovali se ke mně úplně skvěle a nejenom ke mně, ale úplně ke každému. Byli jsme na pokoji 3 pacienti a to myslím opravdu od dámy, co tam uklízela ráno, že přišla tak, aby nepráskala dveřma, decentní osvětlení, jenom aby nás nebudila, až po ten personál, ty mladé studentky, jejich vedoucí, až lékaři, vrchní sestra, úplně všichni byli skvělí. Samozřejmě ta nemocnice je taková, jak si ji pamatuju, když tam moje žena rodila naše třetí dítě před x lety, to znamená prostě starý okna, přes který trošku foukalo, trošku víc na mojí postel, ale ten personál je úžasný. Ale já jsem chtěl říct jednu věc, jak jsem si tady dělal tyhle ty zápisky, tak vlastně to všechno svědčí, nebo ukazuje k tomu, že by extrémně pomohlo, aby vlastně pacienti nemuseli být převáženi právě do Děčína, do Ústí, nebo si vypomáhat mimo třeba někam na Liberecko, ale aby prostě končili v Rumburku, to znamená, aby tam byl ten odborný personál na tu akutní péči a ta interna, to je asi, bych řekl, to hlavní, co bychom pojmenovali. Jaká je vlastně, teď tam je ta rekonstrukce v Děčíně, asi na tohle by nám nejlepší odpověď dali z krajské zdravotní. Rumburská patří pod Masarykovu nemocnici, což je vlastně dobře, protože ta s tím personálem se dá, když to řeknu, německy vexlovat, že ho přemístěvat a tak dále. A takže můj dotaz zní, jaká je šance, jakoby co nejdřív nebo nejlépe otevřít v co nejlepším rozsahu tu akutní péči v Rumburku, zvýšit tu kapacitu těch lůžek, tu internu a tu akutní péči ze současného stavu, aby pro nedávno, vlastně 2 měsíce dozadu, i náš kolega vlastně z městského úřadu byl hospitalizován, se mu udělalo v práci šoufl a vezli ho na Rumburk, ale pak ho právě vezli až do Děčína a byly to pro něj útrapy v té sanitce. Nakonec díky bohu se ještě odpoledne vrátil domů, ale absolvoval přes ty kotěhulky prostě cestu, kdy mu bylo spíš špatně z té cesty, než aby bylo o něj v Rumburku postaráno. Takže vidíme jako klíčový prostě co nejrychleji nějakým způsobem oživit ten Rumburk, no, aby to mohl zachytávat. Jak vidíte šanci na ten Rumburk? Děkuji. Já na to zkusím odpovědět, byť už jsem tady možná zmínil, že to odpověď v tuto chvíli za mě nemám, protože to je věc opravdu krajské zdravotní a ředitele rumburské nemocnice. To, že je rumburská nemocnice pod Masarykovou nemocnicí jako její v podstatě větší sestra, tak je v podstatě i záměrně proto, že si díky tomu podařilo udržet v určité podobě i to financování, protože díky systému, kterým jsou řešeny úhrady zdravotních služeb v nemocnicích, se v podstatě rumburská nemocnice dostala do úhrad pod vlastně tu velkou krajskou centrovou nemocnici, která má v některých parametrech trošičku jiné lepší úhrady než malé okresní nemocnice v okolí. A myslím si, že i management krajské zdravotní dělá co nejvíc pro to, aby se ta péče tady obnovila. Pokud vím, tak pan ředitel se snaží ty lékaře získávat. Postupně se mu to daří, ale není to samozřejmě otázka 2, 3, 5 lékařů za měsíc, ale možná několika málo jedinců za celý rok a v podstatě i dneska ty kapacity té nemocnice jsou alespoň využívány třeba právě pro tu plánovanou operativu, o které tady mluvil pan radní Leibl, kdy v podstatě díky kompletní rekonstrukci a přestavbě děčínské nemocnice se operuje tady a v Litoměřicích a ty lékaři sem dojíždějí. Otvírají se alespoň ambulance, pokud já mám informaci, některé specializované ambulance, alespoň některé dny v týdnu, kdy dojíždějí lékaři z Masarykové nemocnice, ale ani ta kapacitně z hlediska personálu není nevyčerpatelná. Takže samozřejmě všichni si myslím, že se snaží tu nemocnici oživit tak, aby fungovala. To, jestli to bude za měsíc, za 2 nebo za rok, to vám bohužel tady za sebe nemohu slíbit a sliboval bych něco, co nemůžu splnit. Tak já děkuji a ještě prostor pro dotazy. Takže vidím, že žádné nevidím. A jestli z vaší strany je to vše, tak bych vám chtěl na závěr moc poděkovat nejen za to, že jste k nám přijeli, ale hlavně s čím jste přijeli, proč jste přijeli. A já mám naději, že úplně my všichni, to znamená jak Varnsdorf, co se týče tady města, to znamená nejenom zastupitelstva, ale nás občanů a společně s vámi, abychom byli dále v kontaktu. Zároveň vlastně naše občany vyzývám k tomu, že můžou kdykoliv kontaktovat nás, kontakt na sebe máme, to víme, známe se a
pakliže přijdeme na jakýkoliv smysluplný podněty a tak dále, tak je s vámi budeme sdílet a budeme dále v kontaktu. Ještě jednou moc děkuji, že jste dnes za námi přijeli.